Dvoukřídlí jsou velmi početnou skupinou hmyzu na našem území. Je to spíše drobný a jemný hmyz. V mnoha rysech, zejména v letu, však dosáhl dokonalosti. Ústní ústrojí mají lízací nebo bodavě sací. Mají velké složené oči. První pár křídel je blanitý, s řídkou žilnatinou. Druhý pár křídel je přeměněn na kivadélka. Ta vypadají trochu jako malé paličky na buben. Za letu kivadélka kmitají. Letící hmyz má tak přesnou kontrolu nad směrem letu a dokáže se dokonale orientovat. Mnohé pestřenky dokáží doslova stát ve vzduchu na místě jako vrtulník. Ale mnohé druhy dvoukřídlých nemáme rádi. K takovým patří komáři. Jejich samičky sají krev zvířat a člověka. A některé druhy komárů, především Anopheles čtyřskvrný, přenáší v tropech nebezpečné až smrtelné krevní nemoci. U vod také potkáme pakomáry. Často sedí v ohromném množství u zdroje světla. V květech bylin často potkáme kuklice. Jejich larvy parazitují na housenkách. Brzy na jaře se můžeme setkat s dlouhososkami. Připomínají malé čmeláky a často se také vyskytují v blízkosti čmeláků, na kterých parazitují. Nepříjemní jsou ovádi. Jejich samičky sají krev a bodnutí je velmi citelné. Někteří ovádi mají skvrnitá křídla a barevné složené oči. Proto se jeden jmenuje bzykavka slepoočka. Draví jsou roubci. Mnozí vypadají jako vosy nebo včely. Na vyvýšeném místě číhají na kořist, kterou chytí do velmi dlouhých otrněných nohou. Pestřenky jsou velmi početnou skupinou dvoukřídlých. Napodobují vosy, čmeláky a včely. Často se vyskytují na květech. Vrtule mají špičatý zadeček a skvrnitá křídla. Jako velcí komáři vypadají tiplice. Jsou ale bíložravé a člověka nenapadají. Mají mimořádně dlouhé nohy. Významnou roli v přírodě mají masařky. Jejich larvy se živí mršinami a pomáhají tak odstranit uhynulá zvířata. Octomilky jsou drobné mušky, které často naletují do sklenic s vínem a na nahnilé ovoce. Jsou důležitými laboratorními živočichy v biologickém výzkumu. Dvoukřídlý hmyz je všudy přítomný. Je jakousi zdravotní policií v přírodě. Jeho larvy odstraňují uhynulá zvířata a čistí bakteriálně znečištěné vody. Larvy pestřenek a kuklic, hubí mšice a housenky mnoha nám škodících druhů. A v neposlední řadě, spolu se včelami, jsou dospělé pestřenky nejdůležitějšími opylovači ovocných stromů a hospodářských plodin.